dostal jsem chuť podívat se, jací ti lidé skutečně jsou. Poznejte svět společně s poutníkem Vítou Marčíkem, který jej prochází s Všudy budem a Mámení. Kdy už těch učených bude dost, co? Každý z nich si jej chce podrobit a tak mu nasadí uzdu všetečnosti a také brýle Mámení. Krásní jsou, jen se na ně podívej ještě jednou! Jaké povolání si poutník vybere, kde je ráj a jak najít štěstí? Pojďme společně projít labyrintem světa. V sobotu 5 minut před 2 odpolední.